Sleduješ Anonymous? Raději ne, hele, proč to řešíme? Protože podle nich nám NASA brzo odhalí mimozemšťany. Zdravím lidi, já jsem Martin Rota a tohle je Patrik Kořenář. A dneska řešíme... Vesmír. Vesmír a hned první věc, se kterou bych přišel, je... A nebo ne, Anonymous si necháme na potom. Přijdeme s realitou. Realita je taková, že SpaceX zase udělalo nějaký další posun, další rekord. A sice, že vypustili dvě rakety ve 48 hodinách, které vynesly na oběžnou dráhu cargo, tam ho vypustili a vrátili se úspěšně zpátky na plošiny. Na plošiny, které mají, víš, jak se jmenují ty jejich přistávací autonomní lodi? Jedna na East Coast a jedna na West Coast? Nevím. Oni mají, je pojmenovaný. A byl určitě chytrý název nějaký. Ano, má to vtipný název a teď jsem to úplně ztratil. Ty si nepamatuješ ten vtipný název, skvěle, jo? No, oni jsou dva a já jsem se v tom nechtěl ztratit. Jo, jedna se jmenuje Of Course I Still Love You. A druhá se jmenuje Just Read the Instructions. To je v Pacifiku a ta první je v Atlantiku. A na tady ty dvě lodi přistály ty jejich rakety. První vynesla na oběžnou dráhu první bulharský satelit, komunikační. A další vynesla těch satelitů 10. Nějakých menších satelitů soukromé společnosti Iridium. Komunikační víc tam toho. Jasně, tam toho není. Tak to je jenom další jako další breakthrough. Aby další vědecký, další jakoby pokrok, který nás dostává jako už fakt na pravidel skoro na denní vesmírný provoz, což je super. A teď se dostaneme k té zajímavější informaci. Půjde. A sice, že v novém videu Anonymous tak nějak oznámili, neoznámili to, že NASA nám brzo řekne, že jako existuje mimozemský život a že s ním nějakým způsobem je v kontaktu. Zajímavý je to z několika důvodů. V první řadě proto, že to není pravda. Protože to vyplývá z toho videa, jo. Prostě to video má 12 minut. Anonymous, tam samozřejmě klasicky sedí člověk v té masce Gaia Foxe, je tam nějaký prázdný záběry za ním jsou, jakoby oblohy, kde něco je, nějaký UFO. A vlastně povídá nám o tom, jak se zvýšila se pozorování UFO, respektive četnost, že prostě před 25 lety jsme neznali žádnou exoplanetu, dneska ji známe zhruba 3400, což je pravda. A jako vesměs, ten název toho videa, že nám to NASA řekne, je, oni to podávají vlastně tak, že jenom shromažďují to, co NASA řekla a našla za poslední měsíce, týdny a roky, ale ve finále z toho nevyplývá žádnej, neexistuje žádnej zásadní objev tady v tu chvíli, který by NASA učinila, který by vedl k tomu, aby tady Anonymous přišli a tady to řekli, jo. Což je přesně takový to, že dokud se na to člověk nepodívá a nepřečte si přesně, o co tam teda jde, tak tomu bude věřit, že opravdu NASA s tím přijde a něco řekne. Oni se opírali hlavně o vyjádření jejich hlavního jednoho profesora Tomase Zarbakena, což je administrator ve Space Mission Directorate, který Science Mission Directorate, který řekl ve smyslu, že there are many who... No, prostě podle něj, kterýho, citace, je mnoho tvrzení, že lidstvo již bylo kontaktováno mimozemskou civilizací a jsme jenom jakoby mikroorganismy v masivním jakoby vesmíru plném mimozemšťanů. Což jako já nevím, jako třeba to tak bylo, ale nic tomu nenasvědčuje jako konkrétního, jo. Tohle je vždycky jako tohle je úplně ten samý argument, jo. Jako ve svý podstatě, jako když se říká, no a koukni, jak je tohle složitý, a koukni, jak vesmír je tady složitý, a jak to všechno mohlo evolučně zjistit, proto Bůh. Mm-hmm. Víš co, a tady máš tohle to samý, jako koukněte, o kolika víme planetách, a jaký věci pozorujeme, a tamhle, proto mimozemšťani. Mm-hmm. Jako, to je prostě strašně moc velký skok, jako k těmhle věcem. A tohle to používají lidi, kteří A já nechci říct lidi, kteří by chtěli mimozem, že já potřebuji mezi ně, že já prostě bych chtěl, aby to přiletěli nějaký mimozemšťani a udělali to trochu zajímavý. Ale, a ti nemyslím násilně zajímavý, prostě jenom zajímavý. Ale že ten problém fakt je ten, že oni dělají ty skoky strašně jako. No jasně. Že předpokládají některý lidi, že když si myslíš, že planetu nenavštěvovali mimozemšťani, protože nevidíš ty důkazy,
a protože já ty důkazy prostě nevidím, tak prostě to znamená, že si arrogantně myslí, že jsme jediný život ve vesmíru, že? Jasně. Což je opět obrovský skok k tomu, jenom protože si nemyslím, že někdo navštívil tuhle tu zemi, tak to neznamená, že si myslím, že jsme jediný život. To jenom jako znamená, že nikdo nenavštívil tuhle tu zemi. A prostě tyhle ty úvahy, to je tak strašně dementní. Já jsem si kvůli tomu jako vzal prostě Planetary Society tričko, jo, to, Planetary Resources, sakra, to jo. Minecraft těžení. Co jsem myslel, že to bude vesmírný téma, ne, tyjo, nějaký dement, tyjo, v masce kecá blbosti téma. No, tak přece samozřejmě to se týká toho Martine, protože on se dotknul citlivých informací, které nám chce sdělit NASA, že jo? No, jasně, no. Což prostě, no, hele, ale zajímavá otázka, když už jsme se k tomu dostali, co Drakeova rovnice? Co myslíš, Drakeova? Že platí, nebo že je úplně mimo, nebo že je to přesně takový to mezi, nebo že... Nebo že je, jako nemá smysl. Ale schválně je tak ze srandy, hele, vlastně vysvětli mi, jo, já teda vím, co je Drakeova rovnice, že mám o tom dokonce video, který je, jmenuje se to, jaká je šance, že nás navštíví zemštění. A schválně, vysvětli mi, jo, jak teda, co je Drakeova rovnice. Ok, Drakeova rovnice je předpoklad, který má vysvětlit částečně matematicky celkového počtu obyvatelných, dejme tomu, světů v naší galaxii předpokládaného, tak když se vezme, já nevím, vezme se celkový počet hvězd, z toho se eliminuje, tuším, desetina nebo setina, nějaký určitý procento a jede se postupně, máme, ale je to obecný, no, prostě obecně máš určitý počet hvězd, z toho se eliminuje určitý počet hvězd, který je, může mít planety, ten, který ty planety má, ten, kde ty planety můžou být ve vzdálenosti s obyvatelným životem, tam, kde ten život opravdu může být, tam, kde je. A takhle po setinách to jde dolů. A to je přesně ono, jo, to, co tady říká. To je prostě ta Drakeova rovnice, je o tom, že my hádáme, kolik může být těch nějakých hvězd, kolik je hvězd, to tak nějak ještě můžeme spočítat. Jo. My hádáme, kolem kolika můžou být planety. Pak hádáme, na kterých by mohl existovat život. Mm-hmm. Pak hádáme, na kterých z nich by mohl existovat multibuněčný život. Pak hádáme, z kolika z nich se může vyvinout nějaký složitý život. Pak hádáme, na kolika z nich se může vyvinout inteligentní život. Pak hádáme, kolik civilizací se může dostat do nějakého jako vesmírního. No a pak hádáme, kolik jak se nezničí, jo. Jo. Takže máme, kolik je hvězd a všechno ostatní hádáme, jo. Jo? Takže k čemu je ta kurva rovnice? Jako, to je pravda. Čemu je, jako, ten, no takže to je hovnum, to bychom se dostali k odpovědi. Jako prostě ta rovnice. Je hezké a není postavená spousta věcí, dokonce tady povídek a tak, který jsou na ní postavený jako starý. Hele, ale... já to mám jakože rád, je to hezký jakože aspoň něco, víš co, je to takové jako aspoň zamyšlení nebo tak, ale reálně je k ničemu. Ona vlastně slouží k tomu, i kdyby odstranili 100 planet, nebo 92 planeta zůstala jenom jedna, no, i kdyby z těch 99 tady těch to je, zase, no, to je, takovýmhle způsobem, jako že by vlastně zůstalo i potom, co bychom vyřadili obrovský procento hvězd, kdyby stejně zůstalo řádově tisíce? No máš, hele, víceméně na galaxii ti spadá jako i při hodně pesimistických představách, tak ti spadá nějakých 10 civilizací, jo, momentálně žijících. My máme asi 100 miliard hvězd v Mléčný dráze, ne, jestli se nemýlím. Jo. Tak nějak, vlastně. Přibližně. No, takže tady, a jako, ale to je zas, je to přesně ten odhad, no, jako já si myslím, že teď jsme spíš tý části, kdy tady ty věci už můžeme zahodit, protože když už začínáme pozorovat ty exoplanety, tak možná, a začít s tím jakoby opravdu konkrétním pohledem. No, tak jako, teďka už víme, že prostě spoustu má atmosféru a jakože opravdu, říkám, já mám fakt nejraději ten argument toho, že když si uvědomíš, z čeho my jsme složený, z čeho je život na Zemi složený, tak to jsou ty nejběžnější prvky ve vesmíru. Hmm. A to je ta nejúžasnější věc na tom celém, že jo? Že to znamená, že tohle není prostě, že kdyby jsme byli z něčeho vzácného, tak OK, jo, jakože to... Ale když jsme z toho nejběžnějšího, co existuje ve vesmíru, jsou dobrý šance, že by něco jiného mohlo vzniknout. Prostě. Takže, jako, ale ještě jsem chtěl ke Drakeovo rovnici, mně se líbil právě Randall Monroe, ten co dělá XKCD, tak taky k tomu měl právě dobrý komiks, tam psal tu Drakeovo rovnici a pak to ještě násobil Drake koeficientem, který znamenal, kolik bullshitu jsi schopnej sníst od Drakea. Okay. Jako, že to ještě ti to musíš vynásobit, jako, a pak dostaneš asi to lepší číslo, jako. Jasně. Když jsem právě to četl poprvé, tak jsem byl takový, jakože se za koukárka, ona krát nemá rád, víš. A potom se jako dostaneš k tomu a říkáš se, jestli mám být poctivý, jo, k tomu, jestli mám být poctivý skeptik, tak prostě reálně, no, jako většina těch věcí je bullshit, no, a jako... Ok, no v tom případě, čím nejblíž, co jsme zatím pozorovali, co by se mohlo
mohlo vzdáleně, nebo pravděpodobně mohlo být něco jakoby umělýho ve vesmíru. Nebyly signály a tak, ale ta slavná Alien Megastructures, znáš určitě ten pojem, no prostě byla pozorovaný výkyvy ve světelnosti určitý hvězdy. Boy Jiang je ten její název, KIC 8462852. No. A to je hvězda, u které byly pozorovány zvláštní nepravidelnosti, i když se ví, jaký jsou kolem ní planety. A nedávala smysl vlastně pravidelný zakrývání a odkrývání, dalo by se říct, světla. Jsou tam stíny, které se zdají až moc pravidelný na to, aby to bylo buď chyba na čočce, nebo planeta. A jako ta hypotéza tady z toho pozorování je, že jde o nějakou megastrukturu neidentifikovatelnou. To se objevilo asi rok, dva zpátky a od té doby se samozřejmě spekuluje, co to může být, jestli je to mračno asteroidů, jestli je to prostě několik planet, jestli je tam nějaká chyba. A v tuhle tu chvíli... Jestli je to civilizace typu 2. Jo, určitě. To je typu 1. Ne, vlastně civilizace typu 1. To je ta, která čerpá... sílu ze slunce. No. to je ta, jakoby, když jsou lidi, kteří se zaměřují na to, že by to mohli být mimozemštění, tak ano, to je přesně, a od koho pochází tady ty, to vůbec nevím, od koho pochází tady to rozdělení. Já to znám, takhle, já ho osobně znám od Michio Kaku, jo, od něj, ale mám pocit, že dobrý. I on to prezentoval, že je to od někoho jinýho. Jako. Aha. A takže jinak stručně teda, jaký jsou ty typy? Typ máš civilizace jsou rozdělený podle toho, jaký používají zdroje k energii. Jo. A vlastně jde o to, že když seš civilizace typu 1, což my nejsme, jsme civilizace typu 0, tak by měli využívat plně zdroj svého slunce. Mm-hmm. To znamená, že by měli prostě mít pravděpodobně postavenou kolem právě slunce nějakou megastrukturu, ze který by čerpali energii přímo pro slunce, ze slunce. A potom máš civilizace typu 2, galaxie, civilizace typu 3, tak máš právě ty už jako mezigalaktické interakce a temnou motu a nějaké věci. Jo. A pak máš civilizace typu 4, celý vesmír a schopnost ovlivňovat všechno, prakticky bouzy. OK. To tam takhle zahrnul? Víceméně tohle to tam zahrnul právě Michio Kaku po rozhovoru s fanouškem, který mu tam tvrdil, že vlastně kdy to mám brát podle Star Treku, tak ve Star Treku Next Generation je Q, který právě funguje jako taková božská síla nějaký víry. Takže on tam právě říkal, že vlastně on by spadal do té civilizace typu 4. Jo, takže teoreticky tady to by mohla být civilizace typu 1, ale samozřejmě pozor, ono je pokaždý, já jsem právě zase našel nějaký nový. Aha. A ty nový poznatky většinou nepřinesou nic moc novýho, furt jsme ve fázi toho, že možná by to mohlo být tady rozprášená planeta, prostě velikánská planeta, která se s nějakým vlivem nějakýho prostě problému, asteroidu nebo něco takového rozpadla. A prostě tady ty úlomky. Nebo podobně... tak jako většina planet má nestabilní orbity, že jo? Takže pokud máš nestabilní orbit, tak to znamená, že jednoho dne se dostaneš buď daleko od slunce, nebo daleko od hvězdy, nebo blízko k hvězdě. Mm. A pokud se dostaneš blízko k hvězdě, tak tě ty, jak se tomu říkají, přílivové síly, ti rozsekají celou tu planetu, že jo? Jo, ty... No, protože je tidal force, že jo? Vlastně jde o to, že pokud máš planetu, a ty seš moc blízko tomu zdroji gravitace, tak gravitace je vypočítávána se vzdáleností na druhou, že jo? Což znamená, že ta vzdálenost, že když tu planetu už máš moc blízko u sebe, tak ten rozdíl mezi touhle stranou a touhle stranou z hlediska gravitace je tak velký a zároveň z hlediska i relativity, to znamená, že tam běží jiný čas a tak, že to jí rozerve na kusy. Jasně. Takže ty kdyby si měl nestabilní orbit a začal si padat jakoby do toho slunce, tak v určitým hvězdy, tak v určitým bodě se stane to, že tyhle ty přílivové síly tě roztrhají tu planetu na kusy. To je pravda, no. Je teda otázka, jak v potom, chvíli... potom jednoduše ti můžeš zakrýt něco. Jo, je pravda, že tady to bude fungovat u menších hvězd primárně, ne? Protože tam budou větší rozdíly díky většímu rozdílu ve vzdálenosti, že jo, s gravitací, tak... Ale taky, ale... Kdyby jsme velikánskou hvězdu, tak tam ten rozdíl bude vždycky menší, že jo, jakoby s těma vzdálenostmi. No jo... Bude pozvolnější nástup, dalo by se samozřejmě říct. Samozřejmě u černý díry to budeš mít agresivnější, že jo. Z toho důvodu to můžeš pocítit vlastně i na lidském těle, že jo, tam jo. Vlastně tam už v té blízkosti, že jo, i na vzdálenost lidského těla jsou ohromný rozdíly v síle gravitace, že jo, a proto tam dochází tý spagetifikaci, ale... To je dobrý slovo. Ano, to je moje oblíbený. Ale vlastně ta gravitace, že jo, bude stejně furt velká. Jo? I když budeš mít velkou hvězdu, tak budeš mít furt velkou sílu té gravitace, takže nakonec se stejně vytvoří ten rozdíl, který tu planetu rozerve, nehledě na tom co.
Takže mohla by to být rezervovaná planeta, mohla by to být pás asteroidů. Mohla by to být superstruktura civilizace typu 1. Ano, našich prvních objevených přátel. U kterých vám samozřejmě první zahlásí Anonymous. Ano, protože ty to vědí. Ne, ale tak jako samozřejmě, aby jsme nebyli tolik nefér k mistrovi Anonymous, řekněme si upřímně, každý z nás si může hodit tuhle tu masku na ksicht a říct ty jakýkoliv věci, protože Anonymous nemá žádnou strukturu. Ano. Takže tak. Protože internet a protože to tak dneska funguje. Přesně tak. Takže tam proto to řešíme? Ano, řešíme to, protože dobrá otázka. Protože vesmír je super. Ano, řešíme to, protože vesmír je super a SpaceX válí a Planetary Resources tam něco udělají. Planetary Resources doufám pokračujou. A vzdálená megastruktura už doufám přišla na to, že jsme na ně přišli a tak nějak pomalu se odplíží k jiným hvězdě, nebo k nám pošle velvyslance. Ne, tak předpokládám, že ve chvíli, kdy se našlo něco, jako že by tam mohla být teda ta megastruktura, tak se ty hnedka do toho prali to signál, že jo, jak vždycky dělá. Nevím, jak to je daleko, jestli by to netrvalo pár set let. No, tak samozřejmě, ale tak jako čím dřív, že jo. No jasně, no, to je pravda. No. Takže proto to vlastně řešíme. Takže děkujeme za vaši pozornost, zatím se mějte a čau. Nazdar.